mladý to neumí. Aničko, umíš to? Ne, to nedáváš, škoda. To nedávám, to je moc těžký. Jo, pěšně brány za vojáka. To neumí. Neumíš koupat i kaktus? Ježiš. Ale Vajka ještě nevzouči. Je to pravda, že nám zakazujou. Diego, to má podtext. Diego, jaký podtext? Budeš Diego. Slyši? To je jako Diego. Zapíváme si Diego. Jo, to je známě. Peťo, něco najdí, herde. Jo, to je jedno, hlavně. Něco, emotivní. Dáme si Moritury. Emotivního. Moritury. Bláznou kolebavka, jo. Jo, bláznou kolebavka. Moritury. Budej kýderem. Moritury. Moritury, počkej, ale. Máš má ovečko. Ne, ty nevšimej prostě. Čtyři. Máš má ovečko, dávno spání. Peťa musí vidět na Ale beru si to. Já tam sednu.